Frin nám dal neuvěřitelnou zkušenost a další dílek do našeho příběhu. A v rámci těch zkušeností jsme se naučili testovat, naučili jsme se lépe pracovat s cíli a potom je i vyhodnocovat. A zjistili jsme, že nestačí si jenom udělat zpětnou vazbu v nějakém kroužku, ale důležitý je dát prostor i pro hodnocení čísly a že všechno potom můžeme dohromady použít pro další, ať už je to kampaň nebo projekt nebo další část naší práce. Pro nás je nejdůležitější pro naší organizaci, která je velmi přátelská, založená na komunitní vazbě, tak bylo velmi důležité zachovat hodnoty, které naše organizace má a zároveň prostě získat finanční prostředky. Celkově změnit ten pohled na fundraising jako na věc, která je vlastně proti našim jako zásadám, protože není. A nám teda ještě musím říct, dal schopnost rozumět našemu fundraiserovi a teďka víme, co potřebuje, což je docela důležitý pro komunikaci a práci s ním a že i jeho ta práce víc baví, když ví, že to, co říká, tak má dopad a že tomu rozumíme. My jsme přistoupili k tomu, že jsme jako dobrovolnické vedení jsme přistoupili k tomu, že jsme najmuli ředitele kanceláře a vedle toho fundraisera, aby se ta práce neděla jenom po večerech v našem volném čase, ale aby měla pevný harmonogram a aby měla kontinuitu. A také jsme museli změnit naše myšlení, že tím, že si někoho najmeme na práci, to neznamená, že on udělá všechno za nás, ale že mu musíme být oporou a pomáhat mu. Stejně tak, jako že musíme pracovat i pro něj v čase, kdy on může něco dělat a nedělat věci jenom po večerech. U nás bylo nejsložitější, že organizace v době po revoluci, když se obnovovala, tak vlastně přinesla spoustu lidí v ní pracovalo vlastně dobrovolně a absolutně nadšeně, protože vlastně je ta organizace znovu obnovená prostě po revoluci a bylo velmi těžké změnit ten pohled na to, že práce v kanceláři nemusí být nutně jako dobrovolná práce, že je potřeba mít tam profesionála, který může prostě pracovat, dostávat za to plat a že to není žádná ostuda. To je vlastně, co zmiňoval nedávno náčelník naší organizace právě z období přelomu 90. a 0. let, že on sám chtěl nějakou formu fundraisingu etablovat v organizaci, ale myslel na to A, teda získání těch prostředků, těch peněz, těch dárců, ale vůbec ho nenapadlo myslet na to B, na péči o dárce, na udržování a budování z toho vztahu a vlastně proto mu to nevyšlo a dostali jsme teďka vlastně velmi příjemnou zpětnou vazbu, že je rád, že se to povedlo a teďka viděl, který díl té skládačky chyběl. No. Já osobně považuji za největší úspěch to, že jsme měli tenhle víkend valnou hromadu organizace a tam jsme představili fundraisera jako člověka, který je součástí pevného týmu rozšířeného náčelnictva kanceláře a byl přijat velmi vlastně dobře. I těma staršíma lidma, těma našima staršíma, radou starších a dostával zajímavé otázky a celkem zapadl a bylo to moc příjemné vidět, jak ty lidi myslejí už na to, že vlastně získávat ty dary bude mít veliký přínos a že prostě ty kampaně jsou vlastně pěkný a nijak nenarušují chod naší organizace ani její morální hodnoty. Za mě taková dílčí jako vzpomínka, když jsem byl v práci a shodou okolností jedna kolegyně je tam právě taky z naší organizace a když jsem jí říkal, že zrovna na našem transparentním účtu přistál dar 10 000 na Klenovu boudu, kterou stavíme, tak řekla, fakt jo, no tak to je úžasný. No a za půl hodiny tam přistál dár v řádu 10 000 vodní, takže to byl za mě jako silný moment. Pro mě byl hodně silný moment, když jsem zjistila, že se někteří starší členové naší organizace, zvlášť ty, kteří mají nějaké finanční prostředky, mezi sebou soutěží, že a kolik ty si teda poslal do toho kruhu dárců? No tak počkej, no tak to já musím aspoň dorovnat. Aby to určitě zkusili, aby se nebáli, aby se nepodceňovali a aby než se pustí do kampaně, tak měli dobře stanovený nejen co chtějí od kampaně, ale co chtějí od své organizace a od toho, co dělají.
A hlavně, aby se nebáli toho, že jejich projekt není dost dobrý, jo, protože my jsme ze začátku měli úplně jiný projekt a vlastně v rámci Frinu jsme ho několikrát změnili, několikrát jsme se posunuli na základě testování, na základě zpětných vazeb, na základě spolupráce s ostatníma. Vůbec se toho nebát, prostě se přihlásit s tím, co máte, protože všechno je jinak.